Dámy a pánové, vítejte u dnešního videa z OMSI 2. Dneska se projedeme s autobusem Iveco Crossway na české moravské mapce Velké Opatovice Knínice. Pojedeme linku 251 jakožto jedinou řiditelnou linku na této mapě a pojedeme s autobusem společnosti Krodos Bus. Takže už jsme v autobuse a pomocí Ečka si můžeme nahodit elektroniku. Tak, za jednu minutku máme odjezd. Jedeme teda třetího. Jedeme přes Borotín, tudíž pojedeme linku 251.00 a 01. Ano. Češtinu. To je náš jízdní řád. 50 odjíždíme, 14 přijedeme, 24 minutek ideálka. Pokud si dobře pamatuju, tak tento repaint je od Harveyho a pokud scháníte nějaký dobrý repaint do OMSI 2, určitě se podívejte na jeho stránky z repainty. Určitě bude odkaz v popisku videa. A my jdeme nastartovat autobus. Té hnusné SPZky si prosím nevšimnejte. Je to malinko rozbitý, víc než jsem chtěl. Povolit ruční brzdu, jedeme teda s manuálem. Původně jsem přemýšlel, že bych si sem dal i sníh, ale vzhledem k tomu, že venku to vypadá všelijak a sníh není, tak jsem se rozhodl, že to nechám tak, jak to je. Si nejsem jistý, jestli bude fungovat hlášení. A doufám, že ano, ale moc to nevěřím. Že tady z nějakého důvodu jsem měl vždycky s tím problémy, když se mi to podařilo párkrát spravit, tak to nikdy nebylo funkční vždycky. My už máme mít minutu pryč, tady z autobusového nádraží, tak musím vzít obrubník. Jo. Ale tomu se asi neví. I když. To bylo těsný. Tady máme 30. Tak to nebudeme přehánět. Přece jenom mezi Borodínem a Citkovicemi máme spoustu času na dohrání jakéhokoliv zpoždění, které si tady uděláme. Tak abych pak nemusel čekat u železniční stanice v Citkovicích. Jinak se případně omlouvám za mírně možná horší kvalitu mikrofonu. Nastalo spoustu technických problémů. A já jsem vůbec rád, že ten mikrofon funguje, že už dlouho nebylo mluvený video. Naposledy na Vánoce a ty dubované videa moc často nevychází. Není čas. Nějakou minutku a půl zpoždění úplně ideálka, takže se to stáhne úplně jak nic. Obzvlášť protože jezdím jak blázen mimo města. A když se na to dívám, tak přemýšlím, jestli se tam
pod ten most vlezeme, co je mezi Protinem a Cetkovicama. Nikdo? Ne, ten tady jenom chodí do kole jak nějaký blázen. Tady se radši podívám, kde byl nějaký vlak. Nevidím tam stejně, takže to je asi fakt. Se nic neudělal. Vyjel jenom kopec. Tak, teď opouštíme Velké Opatovice. Vydáme se do Protína přes tuto poliposetou krajinu. A oči v něj zarostlou. Tak, teď tady pojedeme kousíček kolem železnice. Ale jenom kousek, protože jdeme přes Borotín. Kdyby jsme ale nejeli přes Borotín, ale jeli jsme přímo do Cetkovic, tak železnici budeme kopírovat až do Cetkovic, respektive do Cetkovic železniční zastávka. Jednou jedinkrát se mi stalo, že jsem tady potkal vlak. A to už nějaký ten rok zpátky, možná dva, když jsem OMSI začínal hrát. Tady se vydáme doleva přes železniční přejezd. Vrátně nám někdo bude vystupovat. Je čas sezat tyto zatáčky a ukázat jim, kdo je tady pirátem silnic. Řídí. Dobrý, že? No, za minutu a půl máme být v Borodině. Takže si myslím, že tak do dvou minut tam určitě jsme. Ale já trošku uberu plynu, protože přece jenom nebudu tady jezdit stovkou. To je i na mě docela dost, když bych to zvládl. A cestující by sice měli spoustu a miliardy problémů. Ale není problém, beru v klidu. Tak, tady míme nějaké zahrady se stromky. Ještě mladými. Čerstvě vysázenými. Jo, toto je úžasná mapa. Škoda, že není dodělaná až do konce. Že autobus končí v Knínicích a nejede dál. Tady rovně. Je tam 4,6 metru. My máme 4,46. Ne, 4,4. Tam 4,46. 3,4, pardon. Takže, jestli se tam vlezeme. Jestli nám těch pár centimetrů nebude dělat binec. Ale třeba se tam vlezu. A neseškrábu klimatizaci ze střechy. Když tak to vycováme a projedeme to kolem. Cesta existuje, jestli se bude muset vrátit. Nabereme neskutečně velký zpoždění. Ale to bude zajímavější ta cesta. Jednou jsem to musel udělat tak s Evadisem. Si nebyl jistý, jestli tam vlezu, tak jsem to radši objel. Jsme v Borodině. Tady máme kop. Patrně bych se mu nějakou popelnici. Proč lezou na cestu? Lidi hloupí. Jdeme je dovnitř. Jízdenky si chcete někdo koupit? Máme minutku zpoždění, což je ideálka. Pokud teda nebudeme muset dělat objízdnou trasu.
úplně jsem zapomněl. Tady je vlastně most. A vzal jsem si vysoký autobus. Jak geniální. Způsob, jak obohatit video, pokud se nám to nepovede projít. Ale já si myslím, že těch 6 cm. Když tak se škrábnem klimu. Jestli máme klimu. Máme. Ráda Cetkovic. Jinak, dejte mi vědět, jak se vám letos povedly Vánoce, co jste dělali. Jestli už jste konečně dostali to OMSI, který jste si vysnili tak dlouho. A jak jste si už nový rok? Vlezu se tam. Úplně v pohodě. Ještě nějakých 10 cm, či je rezerva je. Takže se není čeho bát. Můžeme v klidu pokračovat v naší cestě za slávou autobusem veřejnou dopravou. Tak, tady je zase ta železnice, která v podstatě vede z Opatovic až do Kninic a dál a dál. Tady máme odjet za nějakých, počítám, 20 vteřin. Půl minuty. Tak já tady symbolicky zastavím, když tady nikdo vystupovat nechce. Možná můžu nafotit pár fotek. Vezete lidi! To je neuvěřitelný! Jste řidičák vyhrál nebo co? Pardon, jsem se nechal trošku jíst. To se stává. I profesionálním řidičům jako jsem já. Máme tady nějaký 2 minutky na přejezd, to plná pohodička. Cítíte trošičku prudší zatáčky už tu jsou, ale... dá se to přežít. Taky jsem přemýšlel, že bych mohl udělat video z Kojetic, ale vzhledem k tomu, jak mám nabitý program, tak možná nebude dabované, bude to jenom autobusová projížďka z nějaké linek z Kojetic. Pravdě jsem si teprve teď nedávno stáhnul poprvé, když on si hraju nějaký 3 roky. Už na 4. Protože jsem nikdy moc na ty městské linky nebyl, radši jsem měl tady tyhle ty příměstky, kde se jezdí z města do města přes vesnice, odbočky, zatáčky, zajížďky. Ve městě to je všechno nahromaděné na sobě, tam jsou 90 stupňové zatáčky, což je největší peklo. Je to nepřehledný. To je hrůza. A všude za mí semafory. Jako jo, ale patří to k tomu simulátoru, tak jsem si stáhl Kojetice. Tak třeba někdy v budoucnu vyjde video. Tak a my jsme se dostali do Cetkovic, jej. Máme tady opět kop, který je úplně snad všude tady.
Všude, kde se podíváte, mám tu hasiči, hasiče, s takovým už poměrně starším hasičským vozem. Nějaký kostel tady. Jdeme doprava. Na příští zastávka je světla, když se dobře pamatuju. Vracíme se zpět do krajiny plné kopců a polí. Světla je zde. Taky nějaká menší vesnička tady. Mají tu hospodu. To je hlavní. A opět je tady náš velice známý a oblíbený kóp. Kóp je všude. Světla. Dobrý den. Dobrý ráno. Dobrý den. No, už je 10 hodin, to bych neříkal, že je úplně ráno, ale dobře. Sík. Pane se. Se obluvím řidičovi za mnou. To je trošku ujalo. Tak, teď nás čeká zastávka z Šebetov, které máme být až za 3 minuty. To bych upřímně neřekl, že to je tak daleko. Tak pojedu sice pomalu, ale aspoň nebudem muset čekat na místě. Že to je podle mě horší než pomalá jízda čekat někde 2 minuty. Zatáčku pak moc rád nemám. I když tady by se krásně dala udělat rovná cesta, ale ne. Příště pojedu raději autem, ha? Takováhle zatáčka. Ještě je nakonec zakončena tady tímhletím prudkým zatočením. Já jsem vždycky mýval problémy, když jsem jezdíval dřív. Teď už to není tak hrozný, ale pořád. Mám to strašně špatné vzpomínky. Nespočetněkrát jsem se tady vyvolal se Sorkou. To bylo ještě tenkrát, kdy ještě nebyly tady tyto ty jako Adony. To hned jak vyšli, tak jsem si je tak nějak oblíbil, protože v Česku jsou úplně všude snad. Jenom někde nebývají. Hlavně těch příměstských linkách. Tam je vidím opravdu často.
Když se na některých autobusových nádražích stoupnete a čekáte na nějaký autobus, tak jenom vidíte kolem sebe krose. Takže to je jedna věc a druhá se s nima fakt dobře řídí. A je v zimě. A jsme v Šebetově. Co tu máme? Máme tady lékárnu hned za zastávkou. Výborná věc, lékárna. Jak hledám, tak hledám. Kop tu nevidím. Že by tu konečně neměli kop. Jako v každé jiné vsi tady. Mají tu benzínku. Všem jsem fakt nevěděl, že tady je ještě druhá benzínka. Vím, že jedna je v Opatovicích, ale že mají i tady benzínku. Tady máme nějaký zámek. Tak vypadá. Pěkné to je. Máme odjezd. A naše příští zastávka je k samotné knínice a zastavujeme u školy. Jsem to rozjel. Zastavujeme u školy. Tak jsem zvědavý, kolik lidí pojede od školy v 10 hodin ráno. Ale moc by to být nemělo, protože jsou všichni ve škole, učí se. Tady opatrně, je takový chyták, já jsem vždycky nechtěl, protože tady ty stromy to vypadá, kdyby tady nic nebylo, ale tady je docela prudká zatáčka. I hodněkrát jsem v zimě tady napálil těch baráků. Tady zajímalo, která z těch budov, co tu jsou, je škola. To fakt nevím. Tady žádnej, možná tady tohle jestli není škola. Tomu by možná vypadalo, že ano, ale... Tady jakože by byl nějaký barák, který, nějaká vysoká budova, která by neměla na sobě napsaný škola nebo něco není. Já osobně typuju, že to je toto. A já už radši pojedu, protože jak vidím, tak za náma stojí spoustu aut, kterým blokujeme cestu, protože v OMSI neumí objíždět auta. Tady se AI inteligence řídí pouze cestama, které jsou dané v cestě. A pokud to autor nepostaví jinak tu cestu, tak AIčka může jezdit jenom po cestě. Já to říkám složitě, ale je to jednoduchý. Prostě jsou tu testy na cestě a auta můžu jít jenom po těch cestách, které jsou na cestě. Tak, tady máme náš oblíbený kop, který je úplně všude. Tak, tady máme obecní úřad. A radnici tady v Knínicích. Dobrý ráno. Dobrý. A zase za náma stojí. Ty auta se na náma snad táhnou už od... No minimálně od Cetkovic.
Možná od sebe to spíš. No a před námi zůstává pouze jedna a ta poslední zastávka Knínice u Boskovic, železniční stanice. Podle jízdního řádu jedu na minutu přesně, což znamená, že můj cíl a úkol je splněn, protože tady na nás závisí spousta osudů lidí, který vezeme až sem, takže pochybuju, že budou dělat něco jiného, než to, že se půjdou podívat na vlak a pojedou někam dopryč daleko. Já je vyhodím tady. Ty jdou kam chcou. Podle jízdních řádů jsme největší zpoždění měli na začátku minutu 40 a pak se to stáhlo na 0. Takže krása. No a tímto jsem se s váma chtěl rozloučit od dnešního videa. Pokud se vám video líbilo, tak se nechte like, odběr, sdílit to svému nějakému kamarádovi. Napište nějaký komentář, co jste si o videu mysleli. A pokud máte nějaké nápady, co by mohl natočit příště, případně jakou mapu, hru, určitě to tam pište tam všechno, co vás napadne. My se uvidíme někdy příště. Zatím, ahoj.